Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady opět pondělí a s pondělkem, jako obvykle, pořad na dopisy posluchačů s interakcí. A jako obvykle mám v první hodině pár informací. My jsme tady už několikrát na vlnách Svobodného rádia říkali, že se blížíme do 50. let. A je to pravda. Já jsem to zažil na vlastní kůži a spolu se mnou i Josef Skála a Jiří Václavík. My jsme měli v pátek soud, druhé stání. Za prvé, soudce Tomáš Hübner lhal, když při konci prvního stání 1. února prohlásil, že příští jednání 3. března bude v největším sále, který pojme až 200 lidí, a řekl číslo 201 ve druhém patře. V tom prvním sále, v tom čtvrtém patře, se vešlo 50 lidí jako publika. Do toho sálu 201 ve druhém patře se vešlo 30 lidí. Asi 33 nebo 34 lidí. Takže velikánská spousta lidí stála na chodbě a protože to nešlo, tam nebyl signál totiž, tak to nešlo pouštět přímo ven, aby to slyšeli tak jako v tom prvním stání na chodbě. A přesto tam spousta lidí vydržela a čekala na rozsudek a čekala na naše reakce. V první řadě bych chtěl všem, kdo se tam přijeli, moc a moc poděkovat, protože bylo vás tam opravdu spousta, s mnoha lidmi jsem se tam povídal, s mnoha lidmi jsem nestačil. Zaujala mě tam v první řadě jedna paní, která se mi představila, sice, ale já si ty jména nepamatuju, protože těch lidí tam bylo tolik. Vím jenom, že byla z Domažlic, přijela tam kvůli nám a přivezla nám z domácího chovu vajíčka a med. Takže já bych poprosil, jestli nás poslouchá paní z Domažlic, a já se omlouvám, že si opravdu nepamatuju jméno, aby se mi ozvala, protože jí moc a moc děkujem. Byli tam ještě lidé, včetně této paní, kteří nám dali v obálkách nějaké peníze na obhájce. Vážení přátelé, já bych vám všem chtěl touto cestou, kteří jste nám posílali peníze na advokáty, na právníky, moc a moc poděkovat. A jenom pro vaši informaci. My jsme již zaplatili právníkům 40 tisíc zálohy a teď nám doplácíme dalších 42 tisíc. Takže a ještě plus DPH, takže tyto dva soudy nás už stály 100 tisíc korun. Protože se nemíním vzdávat, stejně tak jako Josef Skála a Jiří Václavík, tak jsme se na místě odvolali. Protože rozsudek, já jsem čekal, že budeme odsouzeni, protože to bylo připravené od samého začátku. Ode dne, když tam z Prahy 7 přišlo to trestní oznámení a jak se ukázalo, vůbec to nebyl reálný člověk, reálná paní, protože nám sama policie řekla, že ta paní neexistuje, takže to přišlo z Prahy 7, kde sídlí Rakušan. A já jsem přesvědčen, že to udání přišlo právě z Rakušanova ministerstva spravedlnosti, vnitra. Tak už v té době jsem věděl, že budeme odsouzeni, protože musíme být odsouzeni. Co mě zarazilo, tak ani ne těch 8 měsíců, ale ta podmínka na 5 let. Z této dlouhodobé podmínky je naprosto zřetelné, že chtějí mě i hlavně Josefa Skálu umlčet, protože my veřejně vystupujeme, kriticky vystupujeme v éteru na veřejnosti. Pan Jiří Václavík bohužel se s námi jenom svezl, ale i tak jsme se všichni odvolali a bude nás to stát další peníze. Ten rozsudek zněl u nás naprosto stejně. 8 měsíců s podmínečným odložením na 5 let. Víte, ona ta podmínka je totiž velmi ošidná záležitost. Tam stačí, abyste udělali nějaký jakýkoliv přestupek, čin,
a jdete sedět a nejenom na 8 měsíců, ale ono se to násobí. Takže my budeme mít teď, nevím kdy, my jsme se odvolali z další soudní jednání u Městského soudu v Praze, to je vyšší instance. A do té doby, když jsme se odvolali, tak ten rozsudek neplatí. Svobodné rádio bylo také odsouzeno a také se odvolalo. To nedostalo pokutu, jak psali na Novinkách, že jsme dostali jako spolek Svobodné rádio 30 000 pokuty. Tak to byl nesmysl, to si vymysleli ty novináři, jako většinu těch informací. Ale byl odsouzen spolek byl k tomu, že po nabytí právní moci musí být na hlavní stránce Svobodného rádia umístěn celé znění toho rozsudku. A to po dobu 90 dní, řekl pan soudce Hübner. Samozřejmě to nám vůbec nevadí, protože si k tomu dáme komentář. Od té doby, co jsme se odvolali, tak není pravomocný tento rozsudek a proto mě tady slyšíte. Protože jakmile prohrajeme soud, a já se k tomu ještě dostanu i u toho městského soudu, protože musíme být odsouzeni, my musíme být umlčeni. My se budeme potom dovolávat k nejvyššímu soudu a pak se budeme odvolávat k ústavnímu soudu pro porušení zákonu. V celém totiž tom jednání a správně a velice dobře to zhodnotili právníci, všichni tři byli výborní, ale pan docent Bruna, který přednáší právo na univerzitě, tak tam měl naprosto zhodnocující závěrečné slovo s tím, že paní žalobkyně ani v jednom bodu neuvedla skutečnost naplňující paragraf 45 nebo 405 o popírání válečných zločinů a genocidia, protože jsme ho nespáchali. To je jedna věc. A další věc. Vůbec nám nebyly připuštěny důkazy, které hovořily v opačném gardu, než jakém se hovoří o Katyni v současné době. V současné době je jasně dané, že to udělal tehdejší Sovětský svaz a NKVD. Veškeré posudky byly tak spatlané, neobjektivní, ale řekl bych i nevědecké, protože tam vyřešovali něco jiného, než z čeho jsme byli obviněni. Když jsem se ptal pana soudce, proč nechce povolit žádné důkazní materiály a svědectví, které byly zjištěny před rokem 90, to znamená před změnou režimu, tak mu bylo řečeno, mně bylo řečeno soudcem Hübnerem, že nesoudí tento soud zločin v Katyni, ať už ho spáchal kdokoliv, ale náš pořad, naše vyjádření. A my jsme nespochybnili ani v jednom slově památku těch lidí, strašlivou tragédii. Navíc, podle právníků, jestliže je v našem právním řádu uvedena fašismus, nacismus jako zločinecké režimy a stejně tak i komunismus je také uveden v našem právním řádu zločinecký režim, tak jestli my jsme se bavili o tom, zdali to spáchal jeden nebo druhý zločinecký režim, tak jsme se v žádném případě nespronevěřili zákonu. A navíc v tom rozsudku předseda soudu mi vkládal do úst věty, které jsem nikdy neřekl. Způsobovalo to smích v auditoriu, v tom plénu mezi těmi posluchači nebo diváky, co tam byli, protože předtím jsme si vymohli, že ten celý pořad, kompletně celý pořad se tam přehrál. Takže tam bylo jasně vidět rozpor mezi tím, co jsem tam říkal a tím, co uváděl soud, že jsem říkal. Dával mi do úst věty, které jsem nikdy neřekl, právě proto, aby měl důvod nás odsoudit. 50. léta, vážení přátelé.
Soud měl předem připravený rozsudek. Domlouvali se, soudce se domlouval nonverbálně, pokýváním hlavou, zavrtěním hlavou, přikyvováním a tak dále, zdali připustí nebo nepřipustí další důkazní materiály o naší nevině, načež paní státní zástupkyně zavrtěla hlavou a soudce to nepne. To bylo to předem dané. A další věc. Před vynešením rozsudku po 7 hodinách soudního jednání si vzal soudce, předseda soudu, 10 minut přestávku udělal. 10 minut přestávku na vypracování rozsudku. A potom ten rozsudek četl minimálně 15, spíše však 20 vteřin. Co to znamená? Ten rozsudek byl předem napsán, ten rozsudek byl předem připraven a ta zapisovatelka do toho rozsudku jenom vpisovala vyjádření naše vyjádření z průběhu toho jednání. Já vám teď pustím jenom na ukázku. Jinak Martin Dukát stáhnul nebo připravil a bude vysílat průběh obou těch jednání na našem rádiu, ne ve hlavním vysílacím čase, ale jindy, sledujte to, určitě to bude v programu. Ale já vám teď pustím jenom krátkou, něco další než 3minutovou ukázku z toho jednání, abyste si udělali obrázek, jak to tam vypadalo. Teď ho pouštím. Četl jste tady, pane soudce, vyjádření pana historika Koukala. A veškerá jeho argumentace spočívala v materiálech vzešlých po 90. roce minulého století. On necitoval ani a nezajímal se ani o jediný materiál, který byl datově blíž k té události. Vůbec se tady nezmínil u tohoto soudu zatím. Velmi důležitý spis máme ho k dispozici pana profesora doktora Františka Hájka, který byl jedním z těch, kteří museli pod nátlakem německých nacistů podepsat protokol o exhumace Katyně. Okamžitě po květnu 1945 jako předseda lékařského koncilia svolal do Prahy lékařské koncilium, bylo to myslím v červenci roku 1945, kde seznámil podle svých podrobností, poznámek o faktech, které jako patolog, evropsky uznávaný patolog, které získal a nesměl je publikovat tehdy, nesměl je uvést, protože už by se nikdy podobně jako jeden maďarský kolega nevrátil. Ten se stavěl bez stopy. Takže pan profesor Hájek napsal potom publikaci Důkazy katyňské. Pane přátelé, já mám do toho skočit, jak jsem vám to říkal na minulém hlavním většině. My tady nebudeme dokazovat Katyň. Proč mě zajímá soudní tedy? Soudí vás za tu diskuzi. Mě zajímá ta diskuze. Ne, ale je ta diskuze. Ze všech materiálů. To znamená i z materiálů před 89. 90. rokem. A tady pan profesor Hájek, uznávaný patolog evropský, tam jasně říká. Mě v rukou STB, by ho měla možná v rukou KGB a on odstím to, co se do toho nesmíte vážit kvůli tomu. Samozřejmě, já žádnoukoliv kolegu, tak ty ne, mám vést, ale tak ty to nestalo na poří závislé obce. Vyjádřete se k té listině, jinak vám to dejmu slovo. V 45. roce byl STB. Tak to stačí všechno. K té listině, pan Vykoukal, tak tady nepovědět tehdejší. Pan Vykoukal je jasně zaměřený. Není to objektivní, je to blábol, protože si bere potaz pouze ty materiály, které se hodí v současné době. A nebere nikdy v potaz ty materiály jiný. A jinak, co se týče toho soudu, když byste se poslechli, tak já nevím, co tady dělám, když já jsem tady nikdy nespochybnil ani válečný zločin, nikdy jsem nespochybnil ani Katyň, jako oběti té Katyně, naopak, jenom jsme se bavili o nových faktech.
A za to jsem tady souzen a budu zřejmě, jak jsem viděl tu nonverbální konverzaci mezi přítomnými, tak budu zřejmě odsouzen. Děkuji za slovo. Tak vážení, slyšeli jste, jak se ke mně choval soudce, protože on mě soudil za něco, co jsem neřekl, a přitom tam byly veškeré, prosím pěkně, znova opakuji, veškeré materiály, které soud používal proti nám, tak se týkaly pouze a jen toho masakru v Katyni. Ale ani jeden z těch materiálů, které jsme předkládali my, nebyl vzat v potaz. Já jsem potom to prohlásil, když se chystal přečíst ten rozsudek, tak jsem prohlásil, stejně jako Soně Žikmundová, hele, soudce Vaš při procesu s Miladou Horákovou. Tady nešlo o život jako Miladě Horákové, ale šlo o likvidaci v podstatě svobody slova, šlo o likvidaci anebo neúctu k Ústavě České republiky a nedodržování základní listiny práv a svobod, kterou naše vláda ratifikovala a má být nebo je zařazena do našeho právního řádu. Tady to nebylo respektováno. Takže tady jste jasně slyšeli, jakým způsobem provázen byl ten soud probíhal. Jo, takže já, když jsem tam hovořil o tom, co on tam čet, tak to jsem nesměl. A teď si představte, ten soud se konal 3. března. 1. března tam došel dopis od nějaké skupiny Poláků, žijících někde v Ostravě nebo kde, tam na pomezí, a ti tam napsali dopis, naprosto irelevantní dopis, a to tam čet celý, ten dopis tam čet celý. To je skupina, která se tam vznikla jenom kvůli tomu našemu procesu. Ale evropsky uznávaného patologa, který jasně vyvrátil vědeckým způsobem profesor Hájek, že tam nemohli ta těla ležet 3 roky nebo rok, 2 roky, ale minimálně rok, rok a půl, a to tam byli Němci, tak to se v úvahu nebralo. Ale četlo se tam nějaké vyhlášení nějakého spolku, který nikdy nikdo neviděl a který vznikl, doví, jestli vůbec správně vznikl. Hlavně, že na nás kydal hnůj, to se jim hodilo do plánu. Kdybyste slyšeli a uslyšeli, tam se budou číst ty všelijaké posudky, to byly opravdu bláboli. Takže prosím vás, vy, jo, a za prvé, za druhé jsem, to je za prvé a za druhé, dostal jsem několik mailů těch lidí, kteří litovali toho, že jsem nedostal aspoň 5 let natvrdo a že mě hned nedali do vazby ze soudu, a stejně jako ostatní odsouzené, tak těchto těch lidí, ty maily jsem dával samozřejmě hned do spamu, tak těchto těch lidí je mi hrozně líto. To jsou přesně ti lidé, kteří v těch 50. letech psali petice z fabrik a z dílenských výborů a já nevím, uličních výborů a já nevím odkud, z blblíry, psali petice, aby byla Milada Horáková popravena, stejně jako psali petice, aby byla popravena herečka Jiřina Štěpničková za to, že nalítla provokatérům a chtěla utéct z tohohle toho tehdejšího státu do Německa a to potom dál na západ. Nalítla provokatérům, oni ji chytli, tak tam ti lidé psali petice, aby dostala za ten snahu utéct si trest smrti. Bohužel pod tou peticí byli podepsáni i někteří herci z jejího mateřského Vinohradského divadla. Já některá ta jména znám, nebudu je říkat, většinou jsou mrtví, ale řeknu jenom jednu věc. Když se na to ptali Vlastimila Brodského, který nepodepsal samozřejmě tuto petici, a ptali se ho na ta jména, tak on řekl, že o tom nebude hovořit. Divili byste se, jak potom ta jména byla po 90. roku vyzdvihována. A tito lidé, kteří nám psali, nebo mě psali,
ty nenávistný maily, tak to jsou přesně takoví lidé, kteří žádali trest smrti pro Jiřinu Štěpničkovou anebo pro Miladu Horákovou. Ten soud byl naprosto zmanipulován. Víte, mě bylo líto Soni Zikmundové, protože ta stála u soudu poprvé, ona nikdy předtím ani nebyla vyšetřovaná až teďka. Já jsem na to byl zvyklý, protože já jsem u těch vyšetřování byl spoustu. Ale řeknu vám jednu věc. Když stál můj otec v 50. roce před soudem, souzen byl pro vlastizradu, protože odmítl vstoupit jako odborník do komunistické strany Československa tehdy, aby mohl dělat ředitele Spolany Neratovice, tehdy se to jmenovalo Celofánka Neratovice, a on tehdy, možná zbytečně, ale hrdě prohlásil, že nebude sloužit lidem, jimž vládnou neumětelové a neználci, a že se ten režim co nejdřív pro neschopnost zhroutí. A to byly ty body obžaloby. Tehdy, když se hájil, já to vím z vyprávění, já byl malej kluk, když se hájil, tak mu nepovolili uvést a do protokolu zanést jediný polehčující okamžik, jediný polehčující fakt. Všechno mu zamítli, ale dali tam nesmyslné, naprosto vylhané důkazy o jeho vině, které sebrali od lidí, Bůh ví, s jakým nátlakem. A jestliže pan soudce, a to jste slyšeli, řekl, že ten pan profesor Hájek to svoje sympózium svolal lékařskému, předseda nějakého koncilia lékařského, tak to sympózium svolal na konec května 45 a v podstatě hned potom sepsal tu publikaci, kterou vydal 6. června 1945. Jo, já ji máme k dispozici, je to 6. června 1945, můj právní zástupce ji tam předkládal a žádal o to, aby byla přijatá mezi důkazy zbytečně. Stejně jako ty soudy v 50. letech. Nevzali to. A jestliže pan soudce řekne, že v 45. roce v květnu, červnu dělala nátlak STB na profesora Hájka, tak co si o tom člověku má myslet? Že on neví ani, co povídá. To jsou lidi, kteří jsou takoví kariéristi, že odsoudí na příkaz každého za cokoliv, na co si vzpomenou. Takže ten soud byla celý byla fraška. Fraška, nic jiného než fraška. Soňa Zikmundová, tam to uslyšíte taky, tam řekla, v prohlášení, protože odmítla vypovídat, tak řekla, že v roce 2015 po tom atentátu na redakci toho humoristického časopisu Charlie Hebdo, takže se spojili všichni vedoucí představitelé tehdejší Evropské unie v čele s Angelou Merkelovou a nahráli tam pro film, televizi a videa tu šaškárnu, jak se drželi za ruce a šli ulicí. Pak jsme se dozvěděli z videí, který točili lidi z okem, že tam jdou úplně po vyprázdněné pařížské ulici, aby se něco nestalo. Ale pak se říkalo, že svý Charlie Hebdo. Jsme také Charlie Hebdo. No a Soňa Zikmundová na závěr toho svého prohlášení řekla, že svý Svobodné rádio. Jsme všichni Svobodné rádio. Ono to je nic platné, protože ten soudce tomu zřejmě ani vůbec nerozuměl. Bůh ví, jestli vůbec věděl, co se v tom roce stalo, protože člověk, který řekne, že v 45. roce dělal nátlak STB, tak co si o něm myslet. Další věc, kterou bych tady chtěl vypíchnout, je, že u tohoto soudu, stejně jako u jiných politických soudů, se potvrdilo zcela bezpříkladně fakt, který se říká mezi slušnými lidmi, nezblbnutými lidmi s nevymitými mozky, a že tady jsou znova politické procesy.
Já když jsem měl závěrečné slovo, úplně tohle to nebylo závěrečné slovo, to, co jste slyšeli, to jenom jsem dostal pana soudce do úzkých a proto mi vyhrožoval zatím slova, tak úplně když jsem měl poslední slovo, tak jsem řekl pouze, toto je politický proces. Vážení přátelé, je to politický proces na objednávku vládnoucí moci, především ministra vnitra Rakušana a celé pětikolky, protože lidé, jako jsem já, ve Svobodném rádiu a Svobodné rádio vůbec, jako celek, a Josef Skála, tak ty jsou nepohodlní tomuto režimu, protože říkají pravdu. A pravda se zase už nenosí. Když jsem byl odsouzen, tak mě zavolal jeden můj kamarád ze Staré Boleslavy, dneska je to starší pán, je mu 83 let a je poměrně dost nemocný, tak mě volal a říkal, jestli pak jsi uvědomil, že ty jsi bojoval a vůbec jsi se neskrýval proti minulému režimu, který tě sice vyhodil z práce, ale nikdy tě nepostavil před soud. Tenhle takzvaný demokratický, a to jsem říkal pravdu tehdy, tenhle ten, říkal on, demokratický režim tě odsoudil k podmínečnému trestu odnětí svobody. Tak kde bylo víc svobody? A to se mnou tenhle ten člověk zakládal Občanský fórum. Brandýse nad Labem Staré Boleslavy. Vážení přátelé, my jsme bojovali a já bojoval celý život. Já jsem byl vyhozený z práce jenom za to, že jsem zveřejnil zakázaný text z tehdejší charty, kde se mimo jiné, a proto jsem to zveřejnil, protože to bylo na počest mýho otce, tam říkali, že musí skončit politické procesy. Za to mě vyhodili z práce, ale nezavřeli mě. Tihleti, za to, že znova říkám pravdu, protože já to říkám celý život, pořád to samé, tak mě vyhrožují zavřením. A teďka, že si řeknu, co nás čeká. Já jsem se rozhodl, že se nevzdá. Ty advokáti stojí strašný peníze, to je bez diskuze. A nám ten advokát hodně pomohl, hlavně při to k vyšetřováních a policejním nátlaku, všelijakých, protože já jsem byl u třech výslechích, já jsem nebyl jenom na té ústřední protipolitické, oni tomu říkají Úřad pro odhalování organizovaného zločinu, tak tam jsem byl dvakrát, pak jsem byl ještě na různých kriminálkách dvakrát, tak mi hodně pomohl ten právník, ale jsou drazí. A když bych nechtěl, tak jsem mohl přijmout tu návrh toho trestu, protože oni vždycky, to je já, ty právníci mají o to nějaký speciální termín, ale já tomu říkám dohoda o trestu, o vině a trestu. Ono to má stejný význam, ale akorát se tomu říká jinak. Tak tehdy nám nabízeli, a my jsme to odmítli všichni tři, tehdy nám nabízeli 8 měsíců na 18 měsíců podmínku. My jsme to odmítli. No tak z těch 18 měsíců toho podmíněného odložení nám teď přidali tolik, že máme 5 let. Jenomže já jsem se rozhodl, vážení posluchači, že já jsem celý život byl šetrný člověk. Já nemám velké nároky a nějaké peníze mám našetřené za celý život. Kdyby mě ty soudy měly stát všechny moje peníze, tak je dám. Protože já se nikdy nevzdám. A budeme se odvolávat až do Štrasburku. A jsem zvědavý, jak by to tam dopadlo. Takže jestli můžete, tak na účet Svobodného rádia nám můžete poslat na právníky, budeme velmi rádi a nemusíte tam psát vůbec nic, protože jak jsme se bavili s účetním firmou, tak z toho můžeme čerpat normálně. A pokud tam ty peníze hod, protože dneska je těžká doba, no tak budeme muset šáhnout do úspor, nedá se nic dělat, ale já se nevzdám. Kdybych jíst neměl a celý svůj důchod měl na to dávat, tak já se nevzdám. Já jsem se nevzdal s bolševikům a nevzdám se ani těmhle těm.
A ti jsou horší než bolševik. A ještě jedna věc. Josef Skála mi, má na to asi víc času, ale poslal mi články, které o našem procesu vyšly v cizině. Já jsem jeden článek narazil na francouzském nějakém webu, protože jsem tam si přečetl ta jména, francouzsky neumím. Potom jsem to přečetl na nějakých dalších webech a Josef mi poslal článek z Ruska, kde tvrdil, že o tom jednala dokonce i jejich duma a psalo se o tom i italštině na nějakých italských novinách. Takže tento proces vzbudil pozornost, protože to je flagrantní porušení listiny základních práv a svoboda České ústavy, tak si toho všimli v zahraničí a už se o tom píše. Řekl mi jeden můj známý, dobrý známý, souzení lidé a odsouzení lidé jsou většinou hodni pohrdání a odporu, protože jsou to zločinci. Ve vašem případě jsou hodni odsouzení ti, kdo vás soudili. Takže, vážení přátelé, to je zásadní věc, která se liší od normálního souzení trestných činů. Protože my jsme žádný trestný čin nespáchali. Takže to jsem vám chtěl jenom říci, já už se o tom nebudu. Já ještě jednu věc musím poděkovat. Nejenom všem, kteří jste se tam přišli podívat, ale především těm, kteří jste podepisovali ty petice jak na milost, tak o abolici předtím. Teď už se abolici nemůže jednat, protože by se muselo jednat o milost prezidentu Zemanovi. A především Mirkovi Suchopárovi a Kataríně Benke, kteří vyvíjeli ohromnou činnost v této oblasti. Ale já se stejně tak jako další lidé, o kterých teď nebudu mluvit, protože si to nepřáli, kteří tam dávali žádost o milost. Ale teď jsem se dneska dozvěděl od jednoho mého známého, který mi volal, že viděl nějaký pořad se Zemanem, s prezidentem Zemanem, někde na Primě, nebo kde, já nevím, já na televizi nekoukám, a ta redaktorka se ho ptala, jestli nemá nějaké návrhy na milost, než bude končit. A on řekl, že o takových záležitostech neví. A přitom už tam je od naší obžaloby několik archů podpisů na prezidentské kanceláři a ono se to k němu nedostalo. Já jsem přesvědčen stoprocentně. Nevím, jak by se zachoval Zeman, protože to není Zeman, jakoho jsme ho znali, to je někdo úplně jiný. Ale jsem přesvědčen, že o té milosti pro nás, anebo abolice před soudem během toho jednání, takže se vůbec nedozvěděl. A to je další aspekt totalitního státu, jako byl v 50. letech, protože se různé žádosti o milost při politických procesech tomu Kotvaldovi na stůl ani nedostali. Dostali se mu jenom takové žádosti, o kterých bylo předem jasné, že je zamítne. Takové ty obyčejné lidi, tak ty se tam nedostali, protože tam jsou filtrovány stejně tak jako tady. Navíc, dneska mi volal poslanec Radek Koten a říkal mi, co se dělo při těch obstrukcích, tak si představte, že tady ta pětikolka udělala to, že třeba v tom jednacím řádu sněmovny, který je na roveň zákona, se uvádí v nějakém tom paragrafu, je číslo si nepamatuju, že předsedové klubů a stran v poslanecké sněmovně mají přednostní právo hovořit. Nic víc, nic míň. Ani se tam nepíše o tom, že můžou hovořit omezeně. Jenom toto. A oni, to znamená, když to tam není, protože zákonodárce se musí řídit přesně tak, jak je napsaný zákon. A co jim zákon co umožňuje. A jestliže tam není omezení, na rozdíl od dalších diskuzí, kde omezení je, v důsledku časového, to můžou vyhlásit, tak oni
omezovali projevy, čas projevů i těm osobám, které mají přednostní právo. Je to něco neskutečného. Já si pamatuju, že v době, kdy se dostával Adolf Hitler k moci, tak v těch prvních volbách ještě nevyhrál natolik, aby už se uchopil moci, ale tehdy už tam měl takové ty bíce a oni vyhrožovali a omezovali právo mluvit i poslancům. Teď se to děje zase. Nikdo těm lidem našim nevyhrožuje, ale nedodržuje se tam zákon a ústava. Jak můžeme chtít u soudů, aby byly nestranné, když nestraní nejsou sami zákonodárci? Já jsem bojoval za minulého režimu proti vládě jedné strany. Já jsem vždycky říkal, bylo nás 15,5 milionů ze Slovenskem, že nějakých 30-40 lidí v tom nejužším vedení KSČ ovládá 15,5 milionu lidí, kteří můžou akorát tak držet hubu a krok. Takže jsem bojoval proti vládě jedné strany. A byli jsme strašně rádi, aspoň já osobně jsem byl strašně rád za listopad 89, že jsem říkal, konečně tato vláda jedné strany pomine. Ona pominula, byly tam sice koalice různé, ale to, aby tady vládla pětikolka a zase je to jenom pár lidí, 17 lidí, těch ministrů, a ty ostatní válcujou jako já nevím, jako nudle, tak to tady za celých 30 let nebylo. Takže nemůžeme se divit, že tady máme zpátky 50. léta i v soudnictví. A největší tragédie je, že soudci jsou nepostižitelní, neodvolatelní. Šikovně si to tam páni zařídili, aby se tohleto stalo. Například v náš velký vzor, to už není velký bratr tady na východě, to je velký bratr za mořem, tak tam jsou soudci voleni na určité období a vždycky ho volí lidi z toho města. A nebo potom, když se jedná o ty vyšší soudy, tak z té oblasti. Takže ty soudci se musí starat o to, aby soudili podle zákonů a práva, no protože by je potom už lidi nezvolili. U nás jmenuje je prezident a pak jsou vystaraní. Kdyby nic nedělali, tenhle, co nás soudil, tak je stejně poslušný, jako je poslušná celá naše vláda. To jsou takové loutky. Byla to taková fraška, že se tomu ani nechtělo věřit. Ti lidé, já jsem se dosvěděl od jednoho právníka, jakým způsobem, co všechno musí splňovat soudcové, soudci, soudkyně. Zkrátka ty adepti, kteří chtějí být soudci. Oni procházejí psychologickými testy a jeden z těch velmi důležitých aspektů zkoumání vhodnosti či nevhodnosti na funkci soudce je míra empatie toho člověka. Pokud se ten právník, který se chce stát soudcem, projeví jako člověk empatický, tak nemá možnost se stát soudcem. Tam soudci se stávají pouze lidé bez jakékoliv známky citu, ale i citu pro spravedlnost, pro právo. Četl jsem kdysi, a to je závěr toho dnešního povídání, že po celá léta se u nás nejednalo o soudní, co se týče soudní moci, o spravedlivost. Protože spravedlnost na světě neexistuje, co svět světem stojí. Vždy se jedná alespoň o právo. V současné době se v našem soudním justici už nejedná, nemluvím o té spravedlnosti, ta tady nikdy nebyla, ale už se tady nejedná ani o právo. Protože jestliže docent, učitel práva na Karlově univerzitě, docent Bruna, jasně řekne, že v celé obžalobě nebyl vznesen jediný relevantní čin, který by naplňoval skutkovou podstatu trestného činu podle paragrafu 405, tak já jsem 100% přesvědčen, že ví, o čem hovoří. A přesto jsme byli odsouzeni.
co si o to máte myslet? Vážení přátelé, vy, kteří jste ještě někdy si mysleli, že žijeme v právním státě, tak na to zapomeňte. Nežijeme. Dávno nežijeme v právním státě. Žijeme tady v džungli, ale stále se zostřující totality. Takže asi jenom k tomuhle tomu. A znovu na závěr toho svého povídání bych chtěl poděkovat všem, kteří nás zaprvé podpořili finančně. A teď musím říct jednu věc. My jsme dostali od Petra Bureše, jsme obdrželi peníze na právníky, ale na obhajobu Svobodného rádia, tak tam žádné peníze nepřišly. To všechno jsme museli platit v podstatě od nás. Takže tam to vypadá, že Svobodné rádio asi nikoho nezajímalo. Ono to je jedno, protože když by ty peníze přišly na náš účet, a znova říkám, nemusí tam být žádný naprávníky, nemusí tam být nic, protože jak jsme se ptali účetní firmy, tak je to v podstatě záležitost celého spolku, tak bychom byli za ty příspěvky rádi, a to prosím nežebrám o peníze. Já jsem rozhodnut se soudit, jak to jen půjde, protože se nikdy nechci vzdát. A tím, kdybych se neodvolal, já osobně, tak bych přiznal vinu. A já jsem nevinen, takže se budu odvolávat, ale bude to stát hodně a hodně peněz. Tak, do 8 hodiny máme ještě nějaký čas do přestávky, tak já tady mám 3 SMSky, tak já je, no, ono jich je tady víc. Tak, první SMSku, pěkný večer, pane Vladimíre, nebude to dlouho trvat, a budete plně rehabilitováni. Ať je to co nejdříve, ale ten psychický nátlak nic neodčiní. Stále držím palce, držte se i nadále, píše Mirek Vaněk z Plzně. Pane Mirku, psychicky to je náročné, protože vás hodili do jednoho pytle s různými zločinci. Oni nás berou jako zločince a přitom my jsme jenom ti, kteří mluvili pravdu a hlásali pravdu. Ale osobně jsem největší trauma, a to se musím přiznat, naprosto největší trauma z celého toho soudního stání se nestalo v té soudní síni. Ani když četli ten rozsudek, ani když tam řekli 5 let, protože u mě v mých letech se to jedná v podstatě na doživotí, protože v našem rodu se žádný chlapi 3-4 pokolení dozadu nedožili 80 let, takže je by to úplně jedno. Ale největší trauma jsem měl z toho, protože to byl ten soud od 9 hodin. A předtím, když to bylo toho 1. února, tak to bylo odpoledne, takže jsem nechal auto na Zlíčíně a jel metrem a bylo to v pohodě. Ale Zlíčín otevírá od 9 a v 9 hodin začínal soud. Takže jsme museli dát auto do Paládia a protože jsme pospíchali, byla zácpa, tak jsme tam někde zkrátka zaparkovali a podívali jsme se jenom, kde to stojí, v kterých místech, a šli jsme na ten výtah, ale neuvědomili jsme si, že tam je 3 nebo 4 patra těch parkovišť. A teďka, když tam přijdete zpátky po 7 hodinách, tak musíte zaplatit za to parkování, tak to stálo 488 korun. Tak jsme to zaplatili, nebo Sonja to zaplatila. A teď jsme šli k tomu autu a ono tam nebylo. Tak jsme prošli celý to velký parkoviště, celý to patro a auto jsme nenašli. No tak jsme šli do druhého a taky jsme ho nenašli. Až pak jsme ho našli v dalším parkovišti. A teď jsem měl hrozný strach, že nás to nepustí ven u té brány a že budeme muset zase vycouvat někam na stranu, abychom nepřekáželi a jít to tam znovu až dopředu k tomu vchodu zaplatit, jo, a aby nás to pustilo. Tak to bylo, naštěstí se ta brána otevřela, i když jsme tam určitě 20 minut hledali to auto. Toto bylo moje největší trauma. Toto. No a my jsme tam byli totiž v tom Paládiu poprvé v životě oba dva. Takže toto bylo pro mě největší trauma celého toho 3. března. Ale nic příjemného to není, protože, jak říkám,
až to nabíde právní moci, tak stačí, prosím vás, bouračka z vlastní viny a už tam jste, protože se to stahuje na všechno. Tak ty mi na další SMSku. Zdravím vás, pane Kapal. Je to otřesné, co se děje. Sledoval jsem celý soud na TV Raptor. Špína a hnus zaprodaných soudců a vlastizrádkyně státní zástupkyně. Toto musí skončit. Odvolat vlastizrádnou vládu, soudit a vymítit toto zlo. Přeji vše dobré, Tonda z Vysočiny. Pane Tondo, děkuju, ale řeknu to asi takhle. Tuto pětikolku se od moci dostat asi nepovede. Oni si můžou dělat, co chtějí, mají většinu. A proto se si prosadili po ohromném boji, si prosadili i to okradení důchodců o víc než 11-12 tisíc za rok a sami si ale přidali mnohem více a to dodržovali zákon, tady si to změnili. Je to protilidová vláda. Tak oni stejně tak prosadili korespondenční hlasování a už se nikdo nedobéře pravdy. Takže oni vždycky už budou u moci. To by se nejdřív musela rozpadnout Evropská unie a právě Evropská unie víc a víc přitahuje šrouby právě proto, aby pohrozila těm státům, který by měli podobné spády. Jinak se jich nezbavíme. Pokud bude trvat Evropská unie, tak to tady bude pořád stejné. Tak dobrý den, pane Kapale, nenechte se a běžte až k Mezinárodnímu soudu. Tenhle režim tady nebude na věky a tihle slouhové budou jednou souzeni a měl by je soudit lid. Pamatujeme si všechny tyhle posluhovače a nenecháme je uniknout. Zapletalová. Paní Zapletalová, já jsem to tady říkal, my jsme rozhodnuti to hnát až k tomu Mezinárodnímu soudu. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Mantně si pamatuju, že jsem opakovaně četl asi před 15 lety to, že Evropský soudní dvůr rozhodl o tom, že bývalý Sovětský svaz není zodpovědný za Katyň. Citaci přesně si nepamatuji. Nevím, jak přijít k rozsudkům Evropského soudního dvora, píše Bohumír Gruber z Brna. Víte, ono nedávno, už teďka, Sonja to četla někde, se konal o tom soud, který už samozřejmě na to koukal jinak. Jo, po tom 90. roce se na to koukal. Samozřejmě změnil se směr, změnilo se zaměření té celé Evropy. A hlavně před 30 lety se rozhodlo o tom, že se bude provozovat antiruská politika ve všem, včetně války. Tak tam v tom mezinárodním soudu se to jednalo, projednávalo taky a tam je těch soudců víc, tady je samosoudce, tady soudí jeden člověk, jo, tady nesoudí porota, nic takové, jeden člověk tam sedí a ten, když se špatně vyspí, tak může odsoudit, co si vymyslí. Ale u toho soudního mezinárodního dvoru se soudilo něco o Katyni a tam několik těch, myslím, že dva nebo tři ty soudci, protože tam se jedná, že to je soudci, soudí víc lidí, tak oni ten rozsudek, že to udělal Sovětský svaz a to už bylo teďka, není to tak dlouho, tak ty se s tím nestotožnili. Takže, víte, ono je to velmi lehké otáčet dějiny. A já jsem si vzpomněl na knížku amerického psychologa Gilberta, křestní jméno si bohužel nepamatuju, který napsal knihu Norimberský proces a on byl psychologem v té věznici v Norimberku a jednal a bavil se se všemi těmi souzenými a odsouzenými a potom napsal knihu, kde popisuje jejich psychický stav, myšlenky a tak dále. A mimo jiné tam prohlásil, on to není jeho výrok, to už je starý výrok z antiky, ale Göring tam prohlásil, že vítěz vždycky píše dějiny. A my jsme poražený stát, vážení. My jsme totiž prohráli jako součást východního socialistického bloku, tak jsme prohráli studenou válku. Vyhrála to Amerika, Anglie především. Celý ten východní blok se rozpadl,
stali jsme se koloniemi, Rusko, nebo Sovětský svaz se rozpadl díky zrádcům, jako byl Gorbačov nebo Jelcin, zůstala sice ohromná, ale osamocená Ruská federace a oni s námi jednají jako s poraženým státem. To znamená, že si ohýbají vítězové dějiny podle sebe. A Kateň do toho patří. Jo, a taky ten soudce řekl, že my jsme, aniž bychom byli předtím ještě odsouzeni, vážení, tak on v tom rozsudku taky říkal, že my jsme neprojevili lítost nad svými činy. Proto těch 5 let, že jsme neprojevili lítost. Může někdo projevit lítost nad něčím, z čeho ještě nebyl usvědčen? Může někdo z lidského i filozofického hlediska projevit lítost nad něčím, čeho se nedopustil? Toto je myšlení pana soudce Hübnera. Tak, vemu ještě jednu SMS-ku a pak si dám přestávku. Dobrý večer, pane Kapale, už se zase chodí k soudu ne pro rozsudek, ale pro odsudek. Buďte zdrav a věřte ve spravedlnost, i když někdy kulhá a je pomalá. Hezky to je napsaný. Nechodí se pro rozsudek, ale pro odsudek. Budu si to pamatovat, díky. Je to moc, moc dobré. Jo? Takže my jsme taky byli odsouzeni a ne rozsouzeni. Ještě jedna SMS-ka tady je. Dobrý večer, pane Kapale, dokud bude u soudu sedět pan Rychetský, tak bude dělat pořád zlo, to není normální člověk, ale blázen. Přála bych mu, aby jednou v životě zažil chudobu a byl z něho žebrák, aby věděl, jak se dobře žije u nás. Hezký večer vám a paní Soně všem v rádiu a vlastencům přeje Jana Fučková z Klatoch. Děkujeme moc, ale víte, co já bych si přál úplně na závěr? Já bych si přál, aby taková Pekarová, Fiala a všichni tihleti z pětikolky, kteří nám okradli nás důchodcem, invalidní důchodce, siročí důchody, vdovské důchody a vůbec všechny důchody, tak aby si teď zkusili v současné době a za současných cen všeho 2 měsíce žít z průměrného důchodu. To bych jim přál všem. Protože pan prezident řekl, že se bude muset Zeman moc uskrovnit teď, až nebude prezidentem, a že to snad nějak vydržejí, když bude mít důchod asi 35 nebo 37 tisíc a 50 tisíc korun bude mít rentu doživotní. Tak on se bojí, že nevyžijou z 87 tisíc měsíčně. Přitom jsou 2 a mají 1 dospělou dceru, která se, doufám, živí sama. Tak bych se pana prezidenta, končícího prezidenta Zemana, kterého jsem volil, ale už není mým prezidentem, tak bych se ho rád zeptal, jak mají žít důchodci, kteří mají třeba 13 tisíc a stejné ceny. To by mě zajímalo. Tak vážení, my si dáme pár písniček a ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou. No a můžete i volat, já jsem to zapomněl říct, ale můžete v těch 8:45 můžete volat na 731 720 756, protože je to pořád pro vás a s vámi. Takže teď si dáme tu 1/4 hodinku přestávky. Tak je po přestávce, už jsem se trochu občerstvil, hlavně jsem se napil a jdeme na další SMSky. Dobrý večer, pane Kapale. Ten polský spolek by mohl sepsat petici na protest proti vraždění Poláků banderovci na západní Ukrajině a nynější adoraci Sucheviče a Bandery ukrajinskými vůdci. Můžete uvést jméno toho spolku, že by se mu posluchači podívali na zoubek? Marek od Pardubic, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejrychleji vystoupit a euro nebrat. Marku, já si to jméno toho spolku nepamatuju, protože by se ty materiály vůbec nedostaly. Ten materiál, ten soud se konal 3. března a ten materiál byl napsán a poslán 1. března. Takže to bylo účelově přímo jenom do rukou toho soudce. On tam sice ten říkal, ale Martin Dukán bude dávat už od dneška záznam toho prvního jednání soudu a udělal z toho seriál, dal si s tím hodně práce a bude pokračovat přes celé první soud
i přes druhý soud. A tam to jméno toho soudu, ten soudce říkal, já si ho nepamatuju. Ale je to nějaký naprosto neznámý spolek. Ale vím, že tam někdo se na něj díval z těch lidí na telefonu a říkal, že to jsou nějakí Poláci rodem, ale čeští občané, kteří tam někde na Těšínsku fungují. Tak, vážený pane Vladimíre, navrhuji o současné vládě tom totalitním slepenci hovořit už jen jako o chuntě. To, co předváděla ve sněmovně odpíráním práv opozici a tím vším, čím pošlapávají ústavu a právní normy obecně, to už nic jiného než chování chunty není. Ty pokusy ve sněmovně už měly znaky puče, jakým uchopili temné síly moc v roce 1948. Zřejmě se dočkáme dalších a ten váš soud do toho taky zapadá, píše Jirka z Pardubic. Ano, nevím, myslím, že to byl Radek Koten, který při těch obstrukcích tam řekl, když to omezili ty práva, ústavní práva, zákonná práva, ty opozici, tak už tam říkal právě, že se spletli v datu, že jim uteklo 25. února, aby udělali to samé, co se stalo 25. února v té sněmovně. Takže máte pravdu, tohle to už opravdu není vláda České republiky, českých lidí, ale chunta, která si dělá, co chce. No vidíte, a teďka za tohleto, kdyby byl platný, už právoplatný ten rozsudek, nebo odsudek, správně řečeno, tak už za tohleto by mě mohli zavřít. Takhle jsme to dopracovali. Tak dobrý večer, pane Kapale. Včera jsem na YouTube zachytila přenos z vašeho procesu od TV Raptor. Takže nejdřív mu telefon, pak se tomu vrátím. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Jo, Pepo, to jste vy, zdravím, zdravím. Dobrý večer. Je to šílený, Vladimíre, co se stalo vůbec ten pátek, protože oni si zaměňují i hesla. Když si to člověk veme, tak to není, že jakoby sláva Ukrajině je prostě banderovský výraz. Ano, je to, je to fašistický prostě výraz. Není to jako, ať žije Ukrajina, ne. Jo? To neplete si to. Já jo? Si to nepletu, no. Pepo. No, já to říkám posluchačům, no. Jo, i aby si to nepletli, tohleto. Protože ono to je i důležitý, takový oni si hrajou s těma slovíčkama a pak nás takhle můžou tahat po těch soudech úplně zbytečně, jo. No, je to tak, máte pravdu, ale ono to není zbytečně, víte. V těch 50. letech chodili k soudu třeba lidi za to, protože bylo mezi lidmi stejně jako dneska udavačů spousta, tak chodili k soudům a byli potrestány k dlouholetým vězením lidi, kteří si jenom dělali legraci z těch komunistických představitelů, hloupých komunistických představitelů tehdejší moci třeba na obcích. A za to chodili k soudu. Jo? A za to byli odsuzováni. A my jsme se do této doby dostali zpátky. Protože tady ano. Se nejednalo o Katyni. Katyně byla... Vidíme Pekarovou, vidíme, a ty jste no. Mi to úplně právě, že jo, bavíme se o stejné době v jiném letopočtu a takhle úplně, jak jste to řekl, vážený pane Kapale, tak takhle na mě působí ta Pekarová, Pekary no, a Fialenkovič a Ropušanovič a tyhle ty tam všichni v té vládě. Jak jsme se bavili s právníky? A bavil jsem se jak s panem docentem Brunou, tak s naším právníkem Jilgem, tak oba se shodli na tom, že v podstatě tenhle ten odsudek, to je hezký slovo, odsudek, tak že je výsměch nejenom spravedlnosti, ale i právu. Jo? No úplně, to je, je to úplně mimo mísu, když co se tam řeší. Jo, když, pane Vladimíre, tam se to zmínil, že nějaký ten právník z těch norimberských procesů, tak normálně to závěrečné znění v norimberském procesu zní, že za Katyň můžou Němci. A tam je to takhle prostě napsaný, hotovo, tečka. Jo. Ale to, je přesně, to nebyl právník, to byl voják, plukovník a byl to... No těch soudů bylo
Je to vyslanec Československa u Nobrického soudu a zpravodaj, který tam právě to psal, že on tam uvedl dokonce, a já jsem to tam říkal u toho soudu, uvedl název té jednotky, která to v té Katyni střílela, a dokonce uvedl i jméno jejího velitele. A jenomže se to neprobíralo u Norimberského procesu s tím, že to patří pod jiný soud, ale bylo to tam řečeno. Ten Rostislav Kocourek o tom napsal knihu a já jsem tady tu knihu četl v rádiu. Tak jo, Pepo. Je to tak. Je to tak a já hlavně děkuju všem lidem a takhle chci ještě naživo, dokud můžu, poděkovat Lence Procházkové osobně. Jo, ona bude vědět. A děkuji moc. Pomohla mi ani neví jak. No a já bych se k tomu poděkování Lence připojil. Nemůžu o tom hovořit zatím. Ale je nejenom Lence, ale i Ivanu Davidovi. Oni dělali určité kroky v rámci toho jejich uskupení Prak, takže o tom budu mluvit později. Příští ano. Týden už budu, příští pondělí už o tom budu hovořit, protože to už budu moct. Jo, teď ještě nemůžu. Tak jo, Pepo, díky, mějte se a díky, že jste tam byl, rád jsem vás tam viděl. Já úplně a Pavel Matějku tím pozdravu taky. To byl můj hrdina na chodbě. Ano, byl tam jo, taky Pavel, ano. Ano. Děkuju moc. Dobrou noc. Dobrou noc a díky. Tak já jenom, jestli nás poslouchá paní z Domažlic, ať mi napíše SMSku na náš redakční telefon, uvede telefonní číslo, protože mě se na tom telefonu neobjevuje celý to číslo na tomhletom studiovém a já bych ji rád potom soukromně zavolal. Takže jestli nás paní z Domažlic, která nám dala vajíčka a med, jako abychom se prý neurazili, ale že to je domácí, tak se moc krát děkujeme, jak vajíčka, tak med já mám rád, tak prosím vás, napište mi SMSku s jménem a telefonem, já se vám určitě protože aby někdo přijel až z Domažlic, ale já jsem se tam taky bavil i s lidmi, kteří přijeli z Brna. Úžasní lidé. Víte, to byl jeden jediný pozitivní dojem z celého toho zmanipulovaného soudu, kde byl rozsudek známý od prvního počátku, prvního sezení, prvního stání, tak co lidí nás přišlo podpořit. Bylo to něco úžasného a moc jsme všichni mi moc pomohli. Myslím nejenom mě, ale hlavně Soně to pomohlo moc psychicky. Tak jdeme na další dotazy. Dobrý večer, pane Kapale. Včera jsem, jo, to už jsem tady četl, tak jdu na další SMSku. Tak, dobrý den, pane Kapale. To, co soudce provedl, je zlovůle. Věřím, že to, co se takto spustili, budou jednou hnání k zodpovědnosti. Vše jen do času, budete očištěni. K tomu Miloši Zemanovi mám takový dojem, že dával 10 let svůj prezidentský plat na státní dluh. Pokud se mylím, opravte mne, Pepa z Ostravy. Pepo nedával celý ten poslanecký plat. On dával, on říkal, že bude dávat třetinu, část teda. A dával to, nikde jsem se nedozvěděl o tom, že by to přestal dávat. Takže to je sice, to je pravda, ale zároveň je pravda, že Andrej Babiš, když nastupoval do politiky, tak řekl, že celý svůj plat poslance a potom premiéra bude dávat na dobročinné účely. O tom se nikde nepsalo, nikde se o tom nehovořilo, stejně jako se o tom minimálně zpočátku hovořilo u Miloše Zemana. Ono se to totiž vůbec nehodilo do krámu, že Miloš Zeman dával část svého platu prezidenta na umoření státního dluhu a Andrej Babiš dával celý svůj plat, protože říkal, že má svých vlastních peněz dost, tak celý svůj plat přidával, tak to aspoň psal a říkal, na dobročinné účely. Žádného jiného politika neznám, který by to udělal. To je pro Pepu z Ostravy. Tak, další. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Moc neposílám na provoz vašeho rádia, ale zítra vám posílám 500 korun na právníky. Přeji vám všem v odporu hodně sil a štěstí. Michal 62,
Pane Michale, moc krát vám děkuju, protože oni ti právníci jsou sice dobří, ale jsou sakra drazí. Až jsem byl překvapen. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Nejsem právník a paragrafy jsou mi cizí, ale jak může podat trestní oznámení někdo, kdo neexistuje? Co pak to jde? Já myslel, že obviněný má právo vědět, kdo to trestní oznámení podává, nebo ne? Děkuji za reakci, pošlu chac Vláďa ze Zlína. Právě když jsem byl na výslechu toho Národního centra, nebo jak se to jmenuje, to já tomu říkám politická policie, na tom Perštíně, mají krásný barák, ale to, co se děje vevnitř, to je hruza, tak tam můj právník právě tvrdil, že má právo znát podavatele trestního oznámení s tím, že ho bude chtít vyslýchat. A bylo mu řečeno, že byla to ženská, dokonce tam bylo uvedeno jméno a adresa, ale policistům bylo řečeno, že na té adrese uvedené se žádná žena tohoto jména nenalézá a že se nepodařilo toho oznamovatele, toho trestního oznámení na pořad o Katyni identifikovat. Takže takhle se to zahrálo do autu. Bylo to podáno z Prahy 7. A kdo pak sídlí na Praze 7? Kdo pak si to na svůj barák na Praze 7 dával tu ostudnost fotku Vladimíra Putina v tom umrčím vaku? No, Vít Rakušan. Odtamtud Vítr, Vane. Takže samozřejmě, kdyby to byl někdo z masa a kosti a konkrétní osoba, tak by to ta policie musela tomu právníkovi dát takový zákon. Jinak, když jsem byl na dalším trestním oznámení ve staré Brandýse nad Labem na kriminálce, tak tam taky, že tam nám řekl ten komisař, že to bylo na trestní oznámení lidí, tak jsme chtěli, tedy právník, já ne, právník chtěl jména těch lidí, no a taky mu to nedali s tím, že to že nebyl dohledán. Jo, takže já se divím, že když nebyl dohledán, takže se tím vůbec zabývali. Inu, účel světí prostředky a kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. No a tady to bylo úplně jasný. Moc a moc jim vadíme. Tak, tady je další SMSka. Dobrý večer, Vladimíre, zajímalo by mě, jestli máte možnost někde těch stránek, o kterých jsem mluvil, že i v zahraničí se o tom psalo, o tom vašem procesu. Zajímalo by mě to, jestli se to dá najít italštině, francouzštině nebo v ruštině, jak jste říkal. Děkuji, Kamiňák Pícha. Nevím, jestli nebude víc SMS, tak nechci být dlouhý, ale myšlenky bych měl je vidět, že potřebuji lidi, kteří napáchají zlo, které se podepíše na vás všech účastnících tohoto soudu. Ale už to nepůjde vzít zpátky. Jednou ti lidi budou souzený a vy víte, co tím myslím. Boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Na každého z nás. Ano, Václave, já to nemám, ty texty, já jsem to dostal od Pepe Skály. Tak vemu další telefonát, dobrý večer. Já vás velmi zdravím, pane Kapal. Vy jste pro mě hrdina. Já vás moc zdravím a skláním klobou, už jsem to psala ve SMS-ce. Prosím vás pěkně, chci vám poslat 2000 na právníky, ale potřebuju číslo účtu, kdybyste měl třeba... Číslo účtu najdete na stránkách www.svobodne-radio.com Radio, svobodne bez čárky, tečka.com. Com teda. Dobře. Com. Tam je uvedeno číslo účtu. Děkujeme moc. Děkuji a přeju vám, abyste vydržel, protože vy jste bojovník. Já se nevzdávám. Velice si vás vážím, opravdu, poslouchám vám už tak přes rok, bohužel jen přes rok. Ale bohužel, aspoň. Mrzí mě to. Ale i to mě hodně dalo, opravdu, obohacení a velice si vás vážím. A držte se. No, naschledanou, pěkný večer. Díky, naschledanou.
Tak jdu na další SMSku. Já už jsem to tady říkal, já nemám ve zvyku, já jsem se nikdy jsem se nevzdal. Já jsem vždycky bojoval až do konce, někdy jsem vyhrál, někdy jsem prohrál, někdy mi ten život pořádně nafackoval, ale nikdy jsem se nevzdával. Takže se nevzdám ani teďka a jsem přesvědčen o tom, že stejně tak, jak ze Skála a Jiří Václavík, protože jsme nevinní, tak proč bychom se měli vzdávat a přijímat nějaký směšný trest. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Moc vás zdravím, pane Kapal, dobrý večer, Antonín Mozis Skorná. Jak vám samozřejmě přeju, ať se dál nevzdáváte a tak. A mě by zajímala ta vaše reakce na to, že teda ten soud přenášel to TV Raptor. Jestli byste na to mohl zareagovat, že jste asi na to zapomněl, tak jestli byste na to mohl zareagovat. Jste říkal, že na to zareagujete vlastně, že se vás paní posluchačka na to ptala. Takhle, on to nepřenášel přímo. On to udělal ze záznamu, protože na rozdíl od toho prvního sálu nahoře, kde byl signál, tak Honza Dolenc říkal, že tady v tom druhém patře signál nebyl. Jo, takže se to bylo ze záznamu, natáčel to tam, ale přímým, jako nahoře to poslouchali ty lidi po telefonu přímo toho 1. února, ale tady prej to nešlo, že tam nebyl signál, takže to jenom natáčel a pustil to pozdě. Ale ještě vám řeknu jednu věc, nejenom vám, ale všem posluchačům. Víte, co je hrozně zajímavý? Prosím. Můžu teda položit? Jo, děkuji. Děkuji, ať vám držte. Děkuji moc. Díky moc, naschle. Zjistili jsme všichni, kdo jsme tam byli, jednu velmi zajímavou věc. Zatímco toho 1. února tam přijela Česká televize před zahájením toho soudního procesu a natáčela, jak tam přicházeli ty lidé, co nás přišli podpořit, tak tentokrát Česká televize vůbec přítomna nebyla, ale přijela asi půl hodiny před tím, než byl vyhlášen rozsudek. A to se vůbec nevědělo, aspoň my jsme to nevěděli. My jsme předpokládali, že nám soud, tak jako tomu právo v podstatě nařizuje, umožní vzít další svědky a další materiály svědecké, které tam soud měl k dispozici, ale nepoužíval je schválně. Tak jsme čekali, že se to odročí. A nejenom se tam objevila Česká televize a za chvilku potom, co se tam objevila, byla 10-minutová přestávka a četl se rozsudek. Tak v té České televizi jsou telepati. Oni přesně věděli, v kolik asi hodin, po 7 hodinách jednání soudního, bude vynesený rozsudek a že vůbec bude vynešen rozsudek. Takže nás tam zabírala, když jsme tam museli stát, my 3 obžalovaní, při čtení toho rozsudku, při té šaškárně. Takže to bylo taky zajímavé. Aspoň tady vidíte, jak to funguje v naší justici. Tak mám další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, volám ještě jednou, omlouvám se. Jmenuji se Vanda Foukalová z Kostelce u Holešova. Nepředstavila jsem se, takže jenom dodatečně, ano. Ano, děkuji. Děkuji moc, peníze zašlu. Děkuju. Děkuju, držím palce. Díky, naschledanou. Tak já jdu zase zpátky na SMSky. Víte, já si hrozně vážím lidí, kteří se dokáží představit jménem celým. To jsou stateční lidé v dnešní době. Jsou lidé, kteří mi píší pod smyšlenými jmény maily a ty maily v podstatě hned zruší. A pak jsou lidé, kteří jsou stateční a klidně jako paní Vanda se tady představí veřejně do rádia. Těch lidí já si ohromně vážím. Tak nejenom to, nebo se podepíšou celým jménem do SMSky. Opravdu to jsou lidé, kteří se za svou identitu nestydí a jsou to stateční lidé a takových lidí potřebujeme co nejvíce. Pane Kapole, dneska vy, zítra oni, mají nahnáno a mají z vás strach. Jakmile Ruská federace zvítězí nad Západem, budou se obracet kabáty.
Mluví se o tom i v Biblii, že král severu zaplaví velká území, píše Tomáš Urbán, nebo T. Urbán z Vysočiny. Já jsem nevěřící, nebo respektive já říkám o sobě, jsem agnostik, ale Bibli jsem si přečetl a trochu si z toho něco pamatuju, takže i toto si pamatuju. Tak ono to není ani tak ze severu, tak by to muselo přijít z východu. Tak já nevím, jestli ten sever, na sever od nás jsou Poláci, já doufám, že nás tady už nezde nebudou zaplavovat víc, než nás zaplavují. Takže uvidíme, ale a další věc. Víte, já už jsem v pokročilejším věku a já bych si hrozně moc přál se dožít toho, aby se rozpadla Evropská unie, aby se změnily poměry na normální, aby se navrátila vláda lidí, jak to psal Komenský, do rukou českých a pro českých politiků a zavládla spravedlnost, čest a právo, ale obávám se, že už se toho nedožiju. Moc bych se toho chtěl dožít, opravdu. Ale vím, mladí se toho snad dožijí a moc vám to přeju, aby se toho dožili. Krásný večer, pane Vladimíre. Nestíhám poslouchat online, musela jsem odejít, ale doneslo se mi, že jste mi děkoval a sluší se odpovědět. Nemáte za co děkovat, schování soudce mi je na zvracení. Tím ukázali všem, že už nemáme žádnou listinu základních práv a svobod, protože si s ní veřejně vytírají zadek. Nebojte se, ničeho, jsme s vámi a budeme bojovat dál. Vytrváme. Krásný večer, Katarína Benke. Děkuju, paní Katarino. Já samozřejmě, dokud to půjde, no tak se nevzdám to a budu vysílat. Jakmile to nepůjde, no tak hold budu muset přestat vysílat a nebo si jít sednout na poměrně delší dobu než 8 měsíců. Tam jsou jenom dvě řešení a o tom se budeme bavit, až nastane čas. Tak ještě bych rád dodal, že souběžně s vaším vysíláním probíhá vysílání na Bureš TV na YouTube s Lenkou Procházkovou a s Ivanem Vyskočilem ohledně vašeho soudu. Takže posluchačům doporučil, aby si ho tam pustili se záznamu. A ještě poznámka, soudce uvádí čas toho domnělého skutku, ale ten čas, domnívám se, neodpovídá času vysílání. Pokud tomu tak je, šlo by jistě o procesní chybu. Ještě jednou zdraví Jirka Pardubice. Ono se uvádí, že to bylo vysíláno 2.7.2020. A já jsem předpokládal, že ta policie si to ověřila, takže jsem to neskoumal, protože já si nemůžu pamatovat 2,5 roku dozadu přesné datum jednoho pořadu. Protože těch pořadů jsme za tu dobu, co vysílá Svobodné rádio, tak už jsme jich měli hodně přes 10 000. Tak není v lidských silách si pamatovat všechny. Jo, takže nevím, jestli to odpovídá. Každopádně on tam mluvil o tom, že ten pořad trvá přes 2 hodiny, ale my jsme se tam dohodli, a to možná na záznamu nebylo z toho TV Raptor, že tam 1/4 hodiny je obvyklá přestávka a muzika, takže jsme se dohodli, že tu muziku pouštět nemusí, protože ta se toho procesu netýkala a tak proto to zkrátil ono to dělalo asi 16 minut, ta přestávka. O to zkrátil, ale to bylo se souhlasem našich právníků i nás. Tak jestli máte na mysli tohle, tak to bylo z tohoto důvodu změněna času, protože ten celý pořad trval přes 2 hodiny, ale říkám bez 16 minut přestávky. Tak vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Stište si rádio, prosím, já se tam slyším. Ano, já vás zdravím. Já jsem Ivana Tesařová z Krnova a já jsem tam byla a trošku jste mě pobavil s tou telepatií České televize. Ta realita byla taková, že oni tam seděli bokem a byli vpuštěni do té soudní síně ti kameramani teprve v tu chvíli, když byl vynášen rozsudek. Já jsem je tam viděl venku právě, já vím, jo? Že tam je. Ale no, když byla ta přestávka, tak tam nebyli. Ta první přestávka, jak vyhlásil první přestávku, aby jsme si mohli dojít na záchod, tak tam nebyla ta televize.
Ta televize tam přijela, ta přestávka tam byla asi tak hodinu před tím, než se začal, protože se ptali, jestli si pamatujete, jestli jste byla vevnitř, tak oni říkali, jestli si chceme dát přestávku na oběd, že by to bylo čtvrt hodiny, což nikdo nestihne za čtvrt hodiny se najíst někam. A takže jsme řekli, že ne, tak to bylo okolo poledního. A my jsme si tam došli na záchod a pro nějaké pití tam dole do toho automatu a ta televize tam nebyla. Víte co, já jsem tam totiž čekala venku a tak jsem je tam viděla celou tu dobu. Šli kolem nich policajti, ukazovali na ten protečený strop, že mají ten strop nafilmovat. To je tež pěkné, jo, jako mají peníze na takové soudy zbytečné a prostě to si neopraví, teče jim tam do hnízda. No a potom na poslední třetinu jsem se dostala do soudní síně, protože tři lidi tam odešli, tak tři lidi, kteří čekali na chodbě, se tam mohli dostat a já byla mezi nimi. Takže já jsem je tam viděla, možná se někde zdejchli nebo tak na chvilinku, ale oni tam seděli v podstatě celou tu dobu úplně bokem od nás, ti kameramani, a neměli tam do čeho píchnout, že neměli vůbec co dělat. Asi měli zakázané fotit tam jako ty lidi a to víte. Asi museli taky poslouchat. A já právě, když tam byla ta přestávka na ten v uvozovkách oběd, tak já jsem utíkal na záchod, protože to se musí až dolů. A oni tam zrovna natáčeli nějaký rozhovor s Pavlem Matějkou. To jsem viděl, když jsem šel. Jo. To už tam byli. Já jsem chvilku tam lítat po těch schodech. Taky už mi je 69 skoro za pár dnů. Takže to tam bylo záběr, no. Já jinak jsem tam přijela až z Krnova, takže jsem... Ježišmarja, děkuju moc krát takovou dálku. Nejzalenější, no. Jsem musela přispat do kamarádky, vstávala jsem ve 3 hodiny. Ježišikriste. Jinak jsem zvykla v 7 v pohodě, ale zvládla jsem to. Takže děkujeme moc té obětavosti. A to mě hodně tohleto mě, a nejenom mě, ale nás všechny to nabíjí. Tahle ta vaše obětavost, že to pro nás v podstatě tohleto všechno uděláte. Moc vám děkuju za to, že jste zavolala. Já jsem Soni Zikmundové dávala tu sošku. Já myslím, že ona tomu bude rozumět. Je to dítě v božím náručí. Se opírá o boží ruku. No. A já myslím, že ona tomu bude rozumět. A když tak, ať si to nechá posvětit od našich biskupů, protože já jsem to neposvětí, to se nesvětí, to se žehná. Ať si to nechá od biskupu Timoteje nebo Metoděje požehnat, protože já jsem to nestačila. Vůbec nevadí. Oni aby tady... se mohla toho účastnit, tak... Ono to nevadí, protože oba dva páni biskupové k nám přijedou v neděli na popovídání, pomši. Oni mají každou neděli mši v Praze. Já poslouchám. Takže oni přijedou si s námi popovídat tuhle neděli, tak já, jestli to se dělá poslouchá, tak si to určitě pamatuje, jinak jí to řeknu, aby si tu sošku nechala posvětit, ne posvětit, požehnat od biskupu. Ano, požehnat, no, od biskupu. Dobře, děkuju. Tak, jako přeju všechno dobré a snad se to všechno změní a dobře to dopadne. Kéž by se změnili poměry tady u nás, kéž by. Děkujeme moc. Tak, naschledanou. Tak to je hezký, tedy opravdu paní Láš z Krnova, klobouk dolů. Já nenosím klobouk, ale kdybych ho nosil a měl ho na hlavě, tak před ní hluboce smeknu. Tak. Zdravím, ten soudce mi připadal jako nácek. Pošlu opět z důchodu poděkování za statečnost, píše Ivana Stesařová. Paní Ivanko, děkujeme moc. Ano, mě připadal taky tak a už když jsme měli to první stání, tak já jsem se na něj koukal, pozoroval jsem ho a já jsem věděl od první chvíle, že o výsledku soudu je rozhodnuto. I kdybychom tam snesli, já nevím, jakékoliv důvody pro naši nevinu,
tak on měl nařízeno nás odsoudit, takže mně to bylo jasné od první půl hodiny prvního stání 1. února. Vypadal tak, přesně tak. Takže děkujeme moc. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapal, držím palce, dotaz k bankovnímu účtu. Je to ten uvedený na hlavní stránce, přispějí Iva z Moravy. Ano, na hlavní stránce Svobodného rádia je tam číslo účtu, na který se můžou posílat peníze. Děkujeme moc, paní Ivo. Dobrý večer, pane Kapale, držím vám u odvolání palce, aby vám to dopadlo dobře. Lidé by si měli uvědomit, že vámi a důchodci to nekončí. Vládní garnitura už uvažuje k novu zavedení superhrubé mzdy. Jestli se nás 11.3. na Václavském náměstí sejde málo, tak si to zasloužíme. Tomáš z Vysočiny. PS, velice si vás a celého týmu Svobodného rádia vážím. Děkuji, pane Tomáši. Víte, oni ty demonstrace mají smysl, pokud jsou hodně masové, aby nahnali těm vládním panákům a panačkám strach. Ale to je tak všechno. Protože to hlavní, to vyhráli. Troje volby. Vyhráli troje volby. A teď se nám smějí do obličeje. Vyloženě se nám vysmívají do obličeje. A nejenom nám, ale celé opozici ve sněmovně. A je mi líto paní Zvěrtek-Hamplové, že tam je sama v tom senátu a vůbec se nedivím, že tam skolabovala, protože to je nápor na nervy a to vím od Jaroslava Doubravy, který tam v této pozici byl řadu let, řadu volebních období. Takže ano, ta demonstrace má jen za význam ve velkém množství, aby ty páni a panáci a panačky, aby dostali strach, aby se náhodou ti lidé nerozpomněli na doby dávno minulé a nechtěli začít dělat defenestraci. Takže z toho je důvodu potřeba, aby tam bylo hodně lidí. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Kapal, to je Slovenka Iveta. Zdravím. Československá Hordáková. Já jsem vás přišla těž pozdravit a teda vás podporit, abyste věděl, že i v zahraničí na vás myslí. Děkuju. A pán Kapal, já vám chcem len toľko povedať, možno, že vás to trošička povzbudí, ale oni si neuvedomujú, že si pretože ono tá propaganda, ktorú teraz si takto predvádzajú, viete, oni si neuvedomujú, že vy ste slávna osoba. A pán Skála je tiež slávny a múdry človek vzdelaný, vy ste proste vzdelaní ľudia. A im to teďko akoby nahráva do toho, do tých preferencií, aby sme sa my obyčajní ľudia báli. Volá čo povedať. Ale oni si neuvedomujú, že čím viac nás budú dusiť, my budeme tým viac kopať. Ano, takže, takže viete, ako im to teraz nahráva, ale si neuvedomujú, že si podkopávajú svoje židličky a že ono sa to jedenkrát otočí proti ním a bude to bolestivé. Takže, ano, takže pán Kapal, ja vám držím palce. Ešte sa chcem spýtať, alebo teda ja budem potom počúvať, možno, že pán Harabin ešte, že by vám pomohol nejakými radami, nebo niečo také ja zo Slovenska. Takhle nepomohol, protože v podstate tam, kde je předem všechno rozhodnutý, tak by ani Jan Zlatoústý nic neudělal. Nič, len sa odvolajte, ja už prispejem, aby nás bolo viac a držíme palce, sme ale inak Čechoslováci. S panem Harabinem mám v úmyslu si povídat, musím se s ním domluvit. Stejně tak s panem Marčekem, který mi to posledně nevyšlo, tak na příští týden bych si s ním chtěl popovídat, aby to teda tady u nás na Svobodném rádiu bylo československé. Super, super. Držím palce, já jsem se narodila v Československu, mně chýbala hymna vaša, to tam chýba, mně to tam chýba. Mm-hmm. A prostě jste moji a hotovo. Děkujeme moc. Takže držíme palce, spájame sa, držíme spolu všetci. Teraz začína aj na Slovensku to velice vrie. Áno, áno, vím. Dúfam, že sa už ľudia zobudia aj tuto v Čechách a proste palce, musíte bojovať a proste vy ste tí obetní baránkovia, no oni vás použili, no. Jednoducho vás použili, no. Takže, a my bojejí. To vieme. Oni sa bojejí. Boja. Oni se bojí takových lidí, jako jsme my. Ano,
Ano, ano. Protože já jsem to počúvala, jak jste se vy obhajoval, a i pán Skála, jak se obhajoval. Prostě to jsou, vy jste moudří ľudia a oni na vás nemají. Fakt nemají. Děkuji moc. To je to, že oni sa takýchto ľudí boja. Oni proste nechcú, aby vzdelaní ľudia sa ukázali na verejnosti, pretože oni sú sami hlupáci. To ako keď povie nejaký minister, že má 30 poradcov, tak nehnevajte sa, ako to už niečo o tom znamená, že hovorí. No, takže držím moc palce, vieme samozrejme i my, celá moja rodina, tak majte sa krásne, držím palce, pozdravujem celé Česko a Československo na nohy. Majte sa krásne, dobrý tia. Taky se mějte hezké, děkujem, dobrou noc. Tak tady mi píše Sonja, soudce zakázal i hned na začátku soudu videopřenos. Ptal se, zda tam jsou média. Ty by video mohli natáčet, povolil pouze audio záznamy. Aha, děkuju, Soňo. To mě vypadlo, já jsem se tam asi bavil s někým, takže tady to upřesňuji, jak spíše tady, jak mi psala Soňa, že on zakázal videopřenos a povolil pouze video, teda audio nahrávku, zvukový záznam, ale platí to, co jsem říkal, protože já jsem za Honzou Dolencem ještě před začátkem zahájení jsem se s ním pozdravil a bavil jsem se, to je ten, co to natáčel, a ptal jsem se ho, jestli bude dělat přímý přenos, tak aby to mohli poslouchat lidi na telefonech, co se nedostali, a bylo jich tam strašná spousta, co se nedostali do toho sálu. A on řekl, že tam je strašně špatný signál, že tam není signál, takže to musí udělat ze záznamu. Takže to platilo. Ale video z toho natáčet nesměl, jenom audio. To je pravda. Děkuju, Soně. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Kam jsem se dovolal, prosím vás? Voláte do Svobodného rádia? Je, pane Kapal. Po první životě vám volám. Jdu odrází a pryč, jdu vedle do pokoje. Mluvíme spolu. Takže chtěl jsem vám vyjádřit podporu vůči tomu, co se stalo tady, co byl ten soud. Po první životě vám volám. Už dlouho vás sleduju a jenom tak jako dneska mě napadlo, že bych vám zavolal. Tak chtěl jsem vám vyjádřit podporu Skálovi všem, jako co jste tam byli, a jenom jako, že i v Brně na vás myslíme. Děkujeme. Děkujeme. Přijeli tam taky lidi z Brna, ano, přijeli tam. Já vím, já vás poslouchám, takže jako jsem to slyšel. No tak jenom tak za mě. Jmenuji se Petr Hromadník, bydlím v Brně. Takže děkujeme, že nás zaprvé posloucháte, a děkujeme za podporu, je to potřeba. Tak vás zdravím a mějte se pěkně. Vy taky, mějte se hezky, nashledanou. Naschle. Takže další náš posluchač z Brna. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Já myslím, že ten rozsudek ani není tak proti vám, jako na ostrašení jiných, aby přijali původní trest a nesoudili a nesoudil dál nebo dopadne hůř. Jo, nesoudil se dál nebo dopadne hůř, jenomže tím by přiznal svou vinu a o to jim jde. Držím vám palce, tohle nemůžete sebrance projít. Ferda Stachovska. No samozřejmě, oni nám původně navídli, ono se to jmenuje, znovu to říkám, ten právník mi říkal, jak to říká správně, ale já tomu říkám dohoda o přijetí viny a trestu, tak nám nabízeli 8 měsíců s podmínečným obložením 18 měsíců, my jsme na to nepřistoupili ani jeden, no tak nás opentili na 5 let. Jo? No, takže je docela možné, že při tom odvolacím soudu to dostaneme ještě víc, no to nevím. Takže ale každopádně já jsem přesvědčený o tom, že stejně tak jako aspoň jsem se s ním tak bavil s Pepou Skálou, taky s panem Václavíkem, ani jeden z nás nehodlá ustupovat. Protože my jsme skutečně nespáchali žádný trestný čin, kvůli kterému jsme byli odsouzeni. Je to policejně justiční zvůle, ať se to komu líbí nebo nelíbí, ale je to tak. Já jsem teďka četl dneska, že ve Spojených státech byl odsouzený člověk na doživotí
a 38 let tvrdil, že ne je nevinný. Po 38 letech se zjistilo, že měl pravdu, no tak se mu omluvili. A samozřejmě mu něco vyplatili, nějaký peníze, ale umíte si představit, 38 let být ve strašlivém vězení a být nevinný. Víte, kolik odsouzených nevinných lidí i u nás tady je? Já to vidím teprve, teď to vidím sám na sobě. Když ti sluníčkáři a ty příznivci pětikolky, tak ti budou říkat, zavřít vás měli a zčernáte. A já si říkám, vůči těmto lidem, kteří nám to přáli, tak si říkám, zaplať Bůh, že tady ještě ne, že už tady není trest smrti. Jinak tihleti lidi by nám za tu pořad přáli, aby nás tady veřejně popravili oběšením, a to ne stržením vazu, ale udušením, na což trvá asi 15 minut. Tak máme tady, a to bude to poslední otázka, protože už nám končí čas. Pane Vladimíre, soudce cituje také hodinu vysílání a tu tam uvádí tuším 20:48 nebo tak nějak, a vy většinou přeci vysíláte od 19 hodin. Tak to myslím. Aha. Jirka Koníř, Pardubice. Celé jméno uvádím. Aha, ježišmarja, Jirko, to mi nepíšte. Já když to čtu, tu SMSku, tak si ji nečtu dopředu. Takže to já nevím, pane Jirko. Já vysílám jenom od 19 hodin. Jediná výjimka je pořady s Tomiem Okamorou, které jsou od 20 hodin, jinak vysílám celá léta od 19. Tak jestli tam citoval něco jiného, tak to mi nějako uniklo, to nevím. Takže asi takhle. Takže, vážení přátelé, to je z dnešního pořadu všechno. A já se s vámi uslyším opět zítra. A to už od 17 hodin, kdy budu číst další pokračování knížky Jaroslava Bašty. No a večer potom u pravidelného pořadu od 19 hodin, jako vždycky. Ode mne je to všechno a děkuju všem, kteří nám drželi palce. Moc a moc děkuju všem, kteří tam přijeli. No a znova říkám, jestli nás slyší paní z Domažlic, nebo jestli si to poslechne ze záznamu, ať mi napíše na telefon a já bych se s ní rád, bych jí osobně poděkoval. Takže ještě jednou a děkuju všem jako paní z Krnova, to je úžasný, že nás chtěla paní podpořit až z Krnova. To je opravdu, jste fantastičtí a děkuju moc. Ode mě to je všechno a přeji dobrou noc a hezké sny.